sociální demokracie dnes zahajuje kampaň v celé zemi. Já jsem tady v Karviné a změnili jsme způsob kampaně. Tentokrát nebudeme zvát lidi na mítingy, ale naopak my půjdeme za nimi, ať to budou sídliště, tady já jsem v domově seniorů, kde začínají sportovní hry a hodlám se jich účastnit. No a takovýmto způsobem chceme oslovovat všechny ty, kteří uvažují o tom, koho volit, a budeme mluvit o těch hlavních tématech. Ta hlavní témata jsou, že žijeme v bohaté zemi, ve které lidé často žijí z ruky do huby a mají často ne o mnoho víc, než aby vyšli z penze nebo ze mzdy. My bychom si přáli, aby z toho bohatství země i ty lidé něco měli. No a pak máme taková témata, jako je třeba zdravotnictví, penzijní systém, a chceme zabránit tomu, aby se neopakovalo to, že se do něho pouští biznis a že nám ho rozkládá před očima. Ty pokusy tady v minulosti byly. Vypadá to podle toho, jak čteme programy ostatních politických stran, že se mohou vrátit. Tak bychom chtěli lidi přesvědčit, že stojí za to volit sociální demokracii, aby nedovolila, že se znovu systémy zdravotnictví, penzí budou v této zemi tunelovat. No a doufám, že bude hodně těch, kteří budou ochotni se s námi bavit.